Jasně. Jasně, nahoře. To znamená, víte, kde je nemocnice? Ach jo, ty lidi. Bych to počítal, jak jde. Kuráku zasranej, vole. Tak jeďte, vole, pojď, nejdej ti, kundo. Co děláš? Demente, vymrdanej ty vole. Co si vybereš, abychom ti to mohli pustit? Zastává dobrý. Unís! Ach jo, ty lidi. Bych to pustil, ale jak je dále. Jsi ho zdržel a přikudu. Jsi tam měl být. Nebyl. Je 50 a ujívali se vnitř. A přednost nedá, hele. Ty král, teď. Hej, ty pičo. Počkejme 60.
Čtyřka, čtyřka. Ne. No, jako kdyby se dal k nemocnici. K nemocnici, tak tady je nemocnice.